Tak dobrý den, dámy a pánové. Za 25 let působení ve veřejném životě jsem si málo kdy troufl oslovit svět manažerů, podnikatelů. Nejenom proto, že nemám ekonomické vzdělání, ale prostě netroufal jsem si vidět do jejich problémů. Proto jsem se taky zdráhal přijmout toto pozvání a paní pořadatelky by mě to dosvědčili. A to jsem ještě nevěděl, že budu mluvit po takové, a teď to nechci schodit, mediální hvězdě, jako je Marek Vácha. Ale pak jsem si našel téma, na které si přece jenom troufnu a v závěru potom se vrátím do začátku 90. let, kdy jsem byl opravdu, tak říkajíc, u toho a kdy jsem byl svědkem nastartování trendů, které podle mého názoru jsme nestačili ještě dostatečně korigovat. No, taky se mi líbil název té konference Hodnoty srdcem úspěchu, sama pozitivní slova, dokonce srdce. Ale já vás chladím. Nedávno jsem narazil na větu amerického experta na korupci, jmenuje se Robert Kleingart, z kalifornské Claremont Graduate University, píše o postkomunistických zemích a nás hodnotí velmi vysoko po stránce ekonomické a inovační. Máme prý potenciál Norska. Zdejší politika a úřady jsou však po stránce výkonu a úplatkářství na úrovni Senegalu. Možná, že to trochu přehání, ale on to tak prostě vidí. O hodnotách, což je první slovo v názvu té konference, já nerad mluvím a popravdě řečeno začínám být na to slovo alergický. Já si myslím, že o hodnotách téměř nelze mluvit jako takových. Lze vždycky jenom poměřovat určité hodnoty a v konkrétní situaci volit jedny za cenu obětování druhých. Teprve tehdy se pozná, co jsou hodnoty, když mluvíme o pořadí hodnot a když to osvědčujeme svým rozhodováním. Ale představa, že prostě vyjmenujeme samé pozitivní hodnoty, přihlásíme se k ním a tím jsme ten problém vyřešili, je prostě nepřijatelný pro mne. Vždycky je to bolestné rozhodování, vždycky je něco za něco a vždycky je v tom nějaká oběť. Já tady budu mluvit o důvěře a o širším pojmu sociální kapitál. To je pojem, který udělal za posledních 15-20 let vůbec největší kariéru ve společenských vědách. Teprve tehdy, dejme tomu před těmi 20 lety, byl takto pojmenován a každým rokem stoupá produkce prací na toto téma. Co je zajímavý a pěkný paradox, že se nikdy sociologové, politologové, ekonomové, těch se to týká, neshodli na jedné přesné výstižné definici. Ale to není podle mého názoru tak důležité. No, asi ta základní věta by zněla, jsou-li hodnoty sdílené, jsou předpokladem vzájemné důvěry, tedy sociálního kapitálu, který je předpokladem prosperity. To sdílení, co to je to sdílení? Když má společnost řadu
společných morálních a hodnotových představ, když je tedy sdílí, lze se spoléhat na to, že správné chování lze odhadnout předem. A protože o správnosti mají ostatní stejné nebo podobné představy, je možné mluvit o společnosti vykazující vysoký stupeň, další pojem, sociability, ale i solidarity. Sociabilita. To znamená, že lidé lehce nebo obtížně vytváří nová společenství, nové svazky. Jenom malinko k historii toho pojmu. Asi nejvíc pro něj udělal americký sociolog Robert Putnam a Francouz Pierre Bourdieu. U nás zavedl ten pojem do české sociologie známý, tuším, olomoucký sociolog Ivo Možný a Petr Matějů. A autorem, který podle mého názoru nejpřesvědčivěji o tom problému pojednává i pro širší veřejnost, je ekonom Lubomír Mlčoch a také jeho kolega Luděk Rychetník. Lubomír Mlčoch razí dokonce takovou subdisciplínu ekonomie důvěry. Poprvé a naposled definice, musím se nějak pokusit přiblížit, o co jde, je velmi obecná a popravdě řečeno mnoho toho neříká, ale nebylo by odpovědné se o tu definici, která na které je největší shoda, ani nepokusit. Tedy řekněme kapacita, schopnost jedince nebo skupiny jedinců získat hodnotné zdroje nebo symbolické výhody a na základě jeho a jejich sociálních vztahů vytvářet nové vztahy, nové skupiny. Jak jsme na tom dnes my se sociálním kapitálem a s jeho podstatnou složkou důvěry? Byl tu nebo nebyl, postráceli jsme ho, získáváme ho, nebo jsme ho ještě nestačili shromáždit? Sociální kapitál je všechno to, co se nedá přesně spočítat, ale bez čeho všechen spočítatelný, to je donedávna jediný známý kapitál, dejme tomu fyzický kapitál, prostě nepřináší takovou celkovou prosperitu, jakou by přinášet mohl. Největší vlastně vzrušení přinesl autor, který byl věhlasný už předtím, než publikoval knihu Trust. Trust pod titul Social Virtue and the Creation of Prosperity. To se psal rok 1994. Autorem je známý americký politolog japonského původu, jméno samozřejmě znáte, Francis Fukuyama. Trust, čili cooperative behavior based on shared norms. To je velmi stručně to, co jsem se pokusil už říct. On dokáže spočítat, že tam, kde je silný sociální kapitál, v těch zemích je o 25 až 30 % vyšší HDP. Teď se to v Evropě dramaticky vyjevilo. Málo kdo předpokládal, že ono dlouhoplatné dělení na východ-západ přestane být tak důležité jako nové dělení na sever a jih. Dejme tomu Skandinávie, Spolková republika a sever Itálie. Na jedné straně a na druhé straně
Portugalsko, jih Itálie a možná i Francie. Fukuyama mluví o high and low trust societies. Těm high trust societies připočítává ještě Německo, ještě Japonsko. Začínáme se znovu vracet k tomu klasickému pojetí kapitalismu Maxe Webera, kdy on říká, že ty myšlenkové a etické zásady kapitalismu jsou spojeny s protestantskými zeměmi. Toto dělení na sever a jih není primárně dělení z hlediska klimatu, i když i to někdy člověka napadá, ale z hlediska katolických a protestantských zemí. Všechno se to teď vyjevilo v oné, já si nejsem jistý, jak ji nazvat, jestli dluhová, finanční nebo rovnou ekonomická krize. Ale ani Spojené státy nejsou mimo rizika úpadku sociálního kapitálu. Ten Fukuyama připouští, že tu knihu, která pak vyšla asi ve 40 jazycích, napsal jako antidotum proti vlně extrémního individualismu ve Spojených státech. Jak jsme tedy na tom s důvěrou u nás? Vy to víte z bezprostřední zkušenosti lépe než já. Já se tady omezím na dvě, tři myšlenky, které se týkají začátku naší transformace v 90. letech. Tehdy jsem byl předsedou české vlády a česká vláda měla jiný názor na ekonomickou transformaci, speciálně na privatizaci. V něčem uspěla, nebylo toho mnoho, v tom ostatním nás přesílila pochopitelně federální vláda se svým scénářem ekonomické transformace. Pro nás, pro českou vládu bylo nevýhodou, že tehdy slovenská výkonná moc žádnou představu neměla. Takže tady byl jeden scénář, český, slovenský chyběl a opatrovíš, silný scénář federální. O té transformaci se někdy v roce 93-94 začalo mluvit o tom, že pochopitelně má své náklady, každá taková velká změna má své náklady a že se veřejnost nemůže divit, že lecos není optimální. Pak se ale mluvilo o vysokých transakčních nákladech. Kolem roku 97-8 se mluvilo o nečekaně vysokých transakčních nákladech. Dneska si řada ekonomů myslí, že to byly zbytečně vysoké transakční náklady. My jsme ovšem tehdy byli zasaženi tím ekonomickým mainstreamem, který byl až v roce 92 pojmenován jako takzvaný Washingtonský konsenzus, ale ještě předtím, než byl kodifikován, nakonec tuším, v 10 základních bodech, tak platil jako docela silná doporučení Mezinárodního měnového fondu, Světové banky a amerického ministerstva financí. Že to nebyla jenom akademická doporučení, to bylo zřejmé, protože zejména ty první dvě instituce zároveň doporučovali a zároveň těmi svými imperativy podmiňovali ochotu poskytovat půjčky, úvěry zemím v procesu
tranzice. Tehdy ještě nebyl v oběhu pojem neoliberalismus, to je až záležitost dalších let, ale ten velký malér toho washingtonského konsenzu, ke kterému se dneska už málo kdo hlásí, a dokonce někteří velmi významní ekonomové se omlouvali za to, že v určité době to propagovali. Nositel Nobelovy ceny Joseph Stiglitz dostal v Praze čestný doktorát Karlovy univerzity. V čem byl ten problém? A teď vstupuju na hodně tenký led, téma politologické, ale téma, které každého zajímá. Některá doporučení, která byla součástí toho washingtonského konsenzu, to znamená maximální liberalizace, maximální deregulace, maximální privatizace a před závorku vytknuto co nejrychleji. Šoková metoda. To byla doporučení, která se osvědčila při přechodu autoritářských režimů v Jižní Americe. Tehdy Milton Friedman, šéf katedry ekonomie na Chicago Law School, se stal poradcem těch zprvu diktátorů, později demokratických politiků, kteří ten proces přechodu od autoritářského k demokratickému režimu prováděli. Mohlo se to osvědčit proto, že autoritářské režimy, jakkoliv mohou být kruté, uprostřed města je fotbalový stadion, který je koncentrákem, ve kterém umírají lidé, ale život jde dál, lidé chodí kolem do práce, do divadel. Autoritářský režim nelikviduje trh. Vlastnické vztahy jsou chráněny, smluvní právo je chráněno, obchodní soudy soudí. Ale jsou tam určité deformace, které těmito doporučeními lze léčit. Řekl jsem silné slovo tragédie. Tragédie byla, že se tyto recepty měly použít i pro postkomunistické země. Ty ale prošly totalitárním obdobím a budeme se donekonečna přijít od kdy do kdy, hlavně do kdy, ale 70. a 80. léta podle všech dohodnutých kritérií prostě nemohou být označena za totalitární. Je to doba, kdy se tady, a to určitě mnozí musíte pamatovat, velmi rozšiřuje šedá ekonomika. I oficiální údaje tehdy mluvili o až 30%. Je to trh, jaksi v té nejhorší variantě, trh bez pravidel, bez zákonů, bez daní, bez účetních knih. Je to způsob, jakým se někdy i v dobré víře snaží tehdejší ředitelé podniku napravit těžko napravitelné nedostatky centrálního plánování. Hledají nějaké přirozenější cesty, ale je to všecko na hraně nebo za hranou zákona. To samozřejmě je možné jenom proto, že to už nebyl totalitární režim. Ale myslím, že jsme se mnozí naučili trhu v té nejhorší možné škole tehdy. V tom 20letí před listopadem 89. A teď šlo o to, jestli jsou pro nás použitelná ona doporučení, která se osvědčila v autoritářských režimech. A tady ten režim, věřte tomu nebo ne, politologové se dosud neshodli,
co to bylo za režim. Uvádí se posttotalitární, zamrzlý totalitární, autoritářský bez autority. Hledá se prostě jeden výstižný pojem, zatím se nenašel. Ale tady přece neexistovaly ty podmínky jako v té Latinské Americe. A použili se ty též recepty, já si myslím, že výsledkem toho bylo mimo jiné, že se do těch nových poměrů jaksi propasírovaly ony osvědčené praktiky šedé ekonomiky 70. 80. let a že my jsme potřebovali spíše přísnější pravidla, než byla ta, která udržovala v chodu tržní ekonomiku na západě, ale převládl ten názor, že je snad třeba co nejvíce zeslabit a ponechat všechno trhu, který si to sám srovná. Bude to třeba nějakou chvíli trvat, ale sám se to srovná. Já myslím, že se to prostě nepovedlo. Že se to nepovedlo a proto jsem mohl na začátku toho té mé řeči citovat toho amerického specialistu na korupci. Já nejsem teď nezaujatý, já jsem byl na té menšinové straně, která preferovala především jiné metody privatizace. To byla jedna položka, ve které jsme se spořili s federální vládou a druhá, a to už je úplně zapomenutá historie, a je to opět slovo do pranice, my jsme tehdy byli pro profesní samosprávu, pro hospodářskou a obchodní komoru s povinným členstvím. Asi rok platil zákon, podle kterého ty komory takto fungovaly, ale pak byly jako přežitek socialismu odstraněny. Pokud jde o privatizaci, my jsme byli pro standardní metody, především prodej předem určenému strategickému investorovi a za druhé restituce. V těch restitucích jsme docela uspěli, ty naše návrhy prošly a dneska můžeme říct si, málo kdo to dneska ví, že ze všech postkomunistických zemí ta restituce měla u nás největší dosah, i když tam ještě samozřejmě bylo možné jít dál. Pokud jde o ty metody privatizace, my jsme nevylučovali, že kuponová privatizace může být vhodnou doplňkovou metodou, ale spor tehdy nebyl o to, jestli ano nebo ne. Spor tenkrát mezi federální a českou vládou byl o to, jestli se má maximum dát do kuponů, tehdy ta formule federální vlády zněla 97 do kuponové privatizace, 3% na restituce. A dost. Ačkoliv zákon o velké privatizaci předpokládal 7 metod privatizace. Jednou z nich byl onen, jak už jsem řekl, prodej předem určenému zájemci, zahraničnímu. Já teď tady nebudu se chlubit, jak se nám povedla privatizace mladoboleslavské Škodovky. Jenom řeknu, že jsme sledovali i jiné cíle, než jen to, co je zřejmé a očekávatelné. Investice, dlouhé peníze, know-how, přístup na zahraniční trhy. My jsme také předpokládali, že ona kostra, a tehdy jsme odhadovali 33 podniků, finalistů, kteří pak budou za sebou táhnout subdodavatele, budou znamenat jakési ostrovy solidnosti, které budou do svého okolí vyzařovat férové jednání, platební disciplínu a že budou v tomto smyslu nakažlivé a že budou takto uzdravovat tu naši ekonomiku, která byla tak zachvácena těmi postupy
šedé a dokonce i černé ekonomiky. A tam, kde se nám to povedlo, těch podniků nakonec bylo 60, všechny prosperují, žádná nezanikla, žádná se neodstěhovala, ale ty velké, my jsme měli na mysli, ty páteřní, těch jsme měli v plánu 33 a to se zdaleka nepovedlo. Zůstala rozjednaná privatizace Tatry, Kopřivnice, ČKD, Praha, Škoda, Plzeň a tak dále. Čili my jsme sledovali i tento cíl, chcete-li šíření důvěry, šíření solidních vztahů, v domnění, že právě proto, že to budou finalisté a budou za sebou táhnout stovky a stovky subdodavatelů, a to už budou české podniky, že budou šířit tuto etiku podnikání. No ale neuspěli jsme, jak říkám, z těch velkých podniků se nám to podařilo jenom asi u 6 nebo 8. Druhý spor, který byl opět interpretován zcela falešně ideologicky, byl o profesní samosprávu. Já jsem o tom tehdy na začátku v lednu nebo v únoru, když jsem se stal předsedou vlády 90, moc nevěděl, ale první cesty do sousedních zemí mě přesvědčily, že profesní samospráva ve Spolkové republice, v Rakousku, v Itálii je naprosto samozřejmá. První vždycky, kam mě přivedli po návštěvě ministerského předsedy, byla Hospodářská komora. A my jsme tehdy měli za to, že právo bude dlouho zaostávat. Orgány činné v trestním řízení nebudou stačit těm zdatným českým podvodníkům, že se teprve budou muset učit. Ale že si určitý pořádek ve svých řadách mohou ty komory udělat sami, tak aby, když chcete navázat nějaký obchodní vztah, abyste se mohli informovat, co on je zač, jak je na tom, nemá nějaké Ano, ta komora by v našich představách vedla obchodní rejstřík samozřejmě. Také by se starala o učňovské školství, to je, řekl bych, hned druhý úkol těch komor tam, kde působí, s povinným členstvím. Ano, je to střední Evropa, už to vůbec není anglosaský svět. My jsme si mysleli, že patříme do této podnikatelské středoevropské kultury. No po roce byla vládou, která přišla po nás, zrušena jako to povinné členství údajně vyvolávalo reminiscence na socialismus a byla to tedy naprosto ideologicky nepřijatelná záležitost. Takhle jsme se snažili něco dělat se sociálním kapitálem, s důvěrou v podnikatelském světě. Částečně jsme uspěli, většinou jsme neuspěli. Končím tím, že co s tím? Já bych řekl, že dneska dokonce některé neblahé procesy vrcholí. Kdyby se dneska udělala case study o stavbě tunelu Blanka a o všech provázejících jednáních, změnách smluv a tak dále, před soudy, arbitrážemi, byla by velmi instruktivní. Dokazuje, jak to dopadá, když chybí vztahy důvěry. Takže dnes místo, aby se před dokončením na stavbě hemžili týmy techniků a dělníků, tak jsou nasazeny divize drahých právníků, které spolu soupeří před soudy a arbitrážemi. Nikdo nikomu nevěří, stavba stojí, každý se bojí udělat krok, pohnout se, protože
si prostě není jist. Nedovede ani odhadnout, která cesta by byla správná, který postoj by byl správný. A protože to je možná jedna z největších staveb u nás, tak se obávám, že ukazuje daný stav výstižněji než leckterá jiná podobná akce. Žádný rychlý recept na ozdravení, posílení důvěry neexistuje. Jedině aktivní občané, co možná silná, hustá tkáň fungující občanské společnosti, to znamená všech možných uskupení nezávislých na státu. Co bych udělal úplně konkrétně, a třeba se toho ujmete, je to dost nepochopitelné. My jsme jedna z mála zemí, kde ta slavná Fukuyamova kniha Trust nebyla přeložena. Najděte si to na internetu a když budete číst obsáhlé recenze a reakce na tu knihu, možná, že vás to přesvědčí, že by bylo užitečné zafinancovat překlad a vydání té knihy. Jinak doporučuji, pokud vás to téma zajímá, četbu ekonoma Lubomíra Mlčocha, Josefa Stiglitze, třeba tu jeho přednášku při udělení čestného doktorátu. Poslední, nesnad jak optimistická věta, ptáme se, jestli to byl jenom náš osud, jestli v tom jsme nebyli všichni postkomunistické země přecházející od toho režimu, pro který ani já nemám jednoslovné jméno, přicházející k tržní ekonomice, k parlamentní demokracii. To je věta Lubomíra Mlčocha a já ji podepisuju. V jiných transformačních ekonomikách na východ a na jih od nás se často na morální základy budované tržní ekonomiky zapomínalo ještě víc než u nás. Ale v žádné jiné zemi se nešlo setkat s tak teoreticky sofistikovanou ekonomickou filozofií, pro kterou je sledování sebe zájmu jednotlivce natolik samonosnou konstrukcí, že v ní pro morální úvahy nezbývá místo. Končil jsem. No opět máme 5 minut na otázky. No, pojďme se do nich pustit. Já bych možná tu debatu vykopl mojí otázkou, která mě napadla, když jste říkal, že důvěra v ekonomice může přinést 25-30%, aspoň podle Francise Fukuyamy, navíc v HDP. Jak tohle funguje v politice? No tak vaší otázkou naznačujete, že politici na tom nejsou lépe, spíš asi hůř. Čemuž nasvědčuje stoupající obliba nestandardních subjektů, které vstupují do voleb. Já ani nemůžu říct stran. Hnutí, které má 7 členů, je parlamentní vozovka stranou. Hnutí, které se zatím nestačilo, nebo možná ani nechce strukturovat demokraticky od zdola nahoru a od zhora dolů, má v čele muže, který docela dobře může být v nějakých předčasných volbách, ale možná i v těch normálních premiérem. To jsou všechno důkazy velké nedůvěry v politiku a v tradiční politické instituce. Já si nedělám iluze, my jsme vždycky byli na štíru s institucemi, my Češi. My jsme vždycky institucemi rozuměli úřady, erár.
ale instituce jsou především pravidla a často právě omezující pravidla, ale pro ten náš vztah ke státu, k eráru, počínaje druhou polovinou 19. století. Za první republiky se to nestačilo moc vylepšit, potom protektorát, režimy po roce 45. Prostě s institucemi jsme na štíru, ani pořádně netušíme, oč jde, a ty politické samozřejmě mezi ně patří. No, tam se to asi měřit nedá. Hledat těmi volebními výsledky, které jsou velmi znepokojující. Ne pro ty konkrétní persony, to možná taky, ale pro ten typ subjektu, který prostě získává ve společnosti významný podíl na moci. Takže určitě, řekl bych, ta sféra ekonomická, podniková má dneska o cosi větší šance se uzdravit. Začaly fungovat orgány činné v trestním řízení. Teprve teď vidíme, co to bylo, když nefungovaly, teď fungují. Jestli se jim všechno povede, nevíme, ale je to určitá šance. V té politice já zatím takové šance nevidím. Děkuji. Tak pojďme k dalším otázkám. Jana Skalková, dobrý den. Vy jste v průběhu toho vašeho vyprávění hovořil, nebo cítila jsem z toho takovou tu snahu, a to se taky běžně ve velkých firmách stává, když člověk úspěšně na něčem pracuje, dává tomu ty hodnoty, věří tomu, nicméně politické rozhodnutí je pak trochu jiné a do určité míry se musíte přizpůsobit nebo reflektovat to, že to nedopadlo tak, jak jste si přál. A mě by zajímalo, protože opravdu se nám to stává v tom životě velmi často, co vám pomáhá přežít, nebo co je takové to vaše doporučení jít dál a zkoušet to znova. Děkuju. V politice si nesmíte dovolit řadu věcí. Nesmíte připustit, aby vás ovládali osobní antipatie nebo sympatie, než kvůli postoje mstivé. Nesmíte se nechat nikdy úplně otrávit a prostě praštit s tím a říct, tak já končím. To dokážete, když nepodleháte iluzím a nepřistoupíte na populismus. Já mám v tomhle tom docela čisté svědomí. Já jsem od 17. listopadu byl vždycky ten, který spíš varoval, nabádal ke střízlivosti. Nebude to jednoduché, bude to bolet, bude to dlouho. Já jsem nemusel nikdy, já jsem se proto nemusel cítit zklamán. Co jsem cítil uvnitř, to je druhá věc, ale mluvím o tom, jak jsem se musel navenek jevit. Kdo ale té populistické dikci podlehne a dokonce ji uvěří, no tak ten se pořád pohybuje mezi nadějemi a zklamáním. A to já myslím, to nebude prostě dobrý politik. Já už to dneska říkám jako ten, kdo je mimo. Já už jsem, jak jistě víte, odmítl po čtvrté kandidovat do Senátu, takže také proto, abych získal odstup od těch 25 let a mohl to nějak sdělit svým studentům na právnické fakultě, anebo se dokonce odvážit přijít před vás jako manažery a podnikatele, ale to si nejsem jist, jestli jsem té odvahy neměl příliš. Takže já už se mimo zklamání a naděje, ale u mě byste těžko někdy našli nějaké vábení, sliby, které pak nemohly být naplněny. Ale to je těžká role v politice, s tím se těžko vyhrávají volby. Děkuji.